Takže ahoj, vítáme vás tady. Jsem tady s Liborem a budou to otázky na Minecraft. Pozdrav, Libore. Čau. Takže začneme. Jaká první otázka? Co tě baví na Minecraftu? Nebo prostě, co tě na něm baví? No, třeba mě baví jak zabíjet zombíky a tak. Takže, jo, další otázka. Kdo ti jakoby řekl o Minecraftu, nebo jsi jako prostě, kdo ti řekl o Minecraftu? Dostal jsem se na YouTube, tam se mi ukázala ikonka Minecraft. Tak jsem si to stáhnul a zkusil jsem taky tam natáčet. Jo, takže další otázka. Hraješ ještě jiné hry než Minecraft, jako prostě podobné Minecraftu? Onlineovky, jakoby, kde chodíš? Teď hraju nějaký onlineovky přes Indiák. Jo. Tak další otázka, to je čtvrtá. Co jako baví tě Minecraft, jako pořádně hraješ ho každý den? Nebo? Jen tak často, jo, zahraju pro zábavu. Další otázka, teď to nebude k Minecraftu, ale bude to prostě otázka, jak dlouho jsi tak denně prostě na počítači, nebo prostě jak dlouho paříš? Hoďku až 5 hodin. Jo, tak další otázka je, jestli prostě máš rozmyslený, co budeš prostě dělat v budoucnu, nebo prostě co budeš hrát, nebo jestli máš nějakou hru do budoucna, která ti nejde teďka a chceš jí hrát. Battlefield, World of Tanks a World of Warcraft. Jo. Takže další otázka. No, nevím. Představ se, jak se jmenuješ, prostě známe tě pod přezdívkou Liborek, Liborek, co to je ta Pastelka, a jak se jmenuješ doopravdy? Libor Klerák. Jo, takže děkujem. A od kdy natáčíš? Jako od kolika let natáčíš? Nebo jak dlouho? Tak 3 měsíce. Jo, dobrý, tak děkujem. To bude asi všechno tomu rozhovoru a pak s Liborem natočíme další, takovou to bude nějaká onlineovka nebo něco takového, takže čus.